Čau. Z 2. na 3. listopadu přijede Perkulis na Hanzi. Bude skákat hezky a je jump Ústí na přespávačce se mnou, já tam dorazím a je to 2. 11. listopadu. 11. myslíš se listopad, že jo, takže tam, já tam budu, takže tam taky doražte, budu se vás těšit. Takže mezi tím ještě pozdravujte se, kdo vám teď dám, taky klidně a buďte dobře, jo, čau. Naučit nějaký cool triky. A tvojí povinností je dorazit, bude to bomba.